Vezmu to znovu, ano? U Joe'a Sparks se v garáži hoří a velký normandský uhvízl... Ne, to není správně. Akce! Akce! Promiňte, mluvíte ke mně? Tak znovu. To je největší požár v Pontypandy. Kromě těch tří největších před ním. Zmáčkni, zmáčkni to. Ne, to ne, ne. To zelený, to zelený. Mám svůj nový autobus od Srátilis. Máme tu nehodu s šaty. Šaty se natrhly. A akce. Promiňte, promiňte, znovu. Promiňte, já to nedám. Rozumím, Same. Rozumím, Same. Je tolik možností, jak to můžu říct. Já zachráním Normana dřív, než ty jeho tryskogatě zapálí celý les. Vážně to nechytne? To se někdy stává. A cich! Máme to hotové. Sam jede přímo k vám, všechno zvládne, už jede přímo k vám. Požárník Sam, srdce velké on má, každý problém se vyřešit dá. České znění vyrobilo studio Bear v roce 2018.